Dobrý den, tady Bukva Koule. Vítám vás u dnešního televizního vysílání naší anglicko-tungovské rodiny. Je to tu opravdu moc nádherné. Ani byste nevěřili, jak to může být hezké u Tungů. A tady je můj teplý spolubydlící zajíc. A tumte na jeho krásný míček. Je to opravdu šikovný zajíc. Hraje si s míčkem a dává si to. No podívejte se na něj, jak je šikovný. To je šikula. Ten si to dává, že ano? Tak ano, super. A tady je zajíčku bordel. Je to opravdu skvostný bordel. Bordel, který se jen tak nevidí. A tady máme skládací židli. Opravdu nádherná. Opravdu jsem se na ní jednou sednul a ona se pode mnou podlomila. A tady máme terečka, která za chvilku poškrábeme. Tady máme baťoch, kam dáme salám. A tady vysavač, který vyhodíme na okna. A tady jsou papíry, no to je jedno. Takže ještě jednou, zajíček, podívejte se na něj. Já z něj sám mám opravdu velikou radost. Je to opravdu šikovný, bystrý a čiperný zája. A tady je můj koutek. Mám tu dokonce adaptér a nabíječku. A nabíjím si tento mobil. Tady mám tašku a tady prdící pytlík dokonce. A ještě jednou zája. A tímto rozkošným malým zájou se s vámi dneska loučíme. Pa, pa.